Svědí. Vítám vás u dalšího videa. No a že mě nevadí, že to budu muset zase začít od začátku. Zažijeme si nějaký účet, třeba s Maxe a třeba tak jo. Mě by zajímalo. Bude to takový třetí díl. Už jsem to už natačil, to je před dvěma měsíci. Tak jo, můžeme jít na to. Tak. No, tady máme takovou nahrávku. A to je... Když chcete vidět, to je svůj nejlepší trik. Vidíte, teď jsem zabil Vandu. Takže budeme vlastně čipovat. Takovej, jak to říct, speciál za 30 let. Nebo to je speciál za 50 let z videa z Robloxu Fashion Family. Takže tady máte další díl. A škoda, že musím jít zase od začátku a snad to nebude vadit. Ale bude to takový půlhodinový. Ty písničky jsou nežby. Au. Ne. Nebudej. Ty to schytáš. Jo, poslední. Sorry, kamarády. No, vyhnali jsme. Jo, vyhrali jsme. Máme 3 minuty. Tak jo. No tak jo, jdeme na to. Jdeme na to! A já to budu začátáčet bez sluchátek. Že ten první díl měl víc sednit než ten druhý. No jste nejlepší. Ještě vám musím poděkovat za 50 zhlédnutí, což je docela slušný rekord. Protože už nahrávám, jsem na YouTube už si půl roku, nevím. 5 měsíců začal jsem natáčet v polovině října, že to první video z Elevator Night jsem to video musel smazat. Nevím kvůli čemu. A nebudeme se o to starat. Máš to ty parchanty jeden. Ty mě chceš naštvat?
Pojď sem s tím... s tím... Mercedesem Goovingem. Oje! Ne! Ty hajzle, ty to... Ty to schytaš, ty blbečku! Aje! Ajeje! Aha! Oje! Oh yeah. Ne? Ne, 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 ty, schytej to, musím to mít trochu dokončit. Jinak samozřejmě to bude půlhodinové video, ale a zpráva Peťa přijde dřív. Což bude blbý. Tak uděláme skok. Uéé, to bylo těsné, to bylo těsné. Ty jsi ty moje plechante, ty si myslíš, že tě nevidím, co? Ty tě vidím. Hele, robot, s tašičkou. Co bych si dal pizzu kapsule. Táte mě sem nenažený. To počic. Why? Jo, tady. Tady se ještě mají parchante. Mají smartíku. Ne, já chci pryč. Je, děkuju. Ty seš... Půjdeme... Jééé, půjdeme kamarádi! Jo! Ježiši! Ty to schytáš! Jo? Schytal! Je 656. No? Tak, to proč? Kde seš? O, tady. Au. Bum. Nož mi furt! Ty seš posedoutka, že? Max posedoutka. Jsem mimo mapu! Tak já se podívám. Ne? Co pak se taky dělá? No tak to nebude nějaké půlhodinové video, jakož mám už vybitý tablet. Ale to asi stihne. Baterka ještě vydrží. Fajnovka! Yeah! No, koupíme si výkon!
Tady rozjedeme! Tak. Ty půjdeš jako poslední, ty... Pachante. Máš to? Baba. Aprí. Hele, vítací auto. Samozřejmě musím to zkusit natáčet. To je druhé video s novým rekorderem. Jak teďka natáčím s tím rekorderem, který jsem natáčel. Ten třetí díl. Zvrakce na vtipné věci asijských holek. A jo? No jo. Hehe, aprý! Au! Ty jsi pěkně ty jsi pěkně vykouk. Vybafl. Puff. Surprise, motherfucker! Motherfucker. Čus, slamočiny! Jeď si tu pěkně sehoš. Představí, on to jsou nekvědí, boom! Hele, robote, co tady děláš? Shit! Trošku se promotíme! Nemolka, šam na to! Mám si dělat blbosti. Ne, já se zaseku. A co se spavím tady? Letět? Tak pojď, ne! To je super, ale mě moc nebaví. Měl bych třeba v plánu, někdy natočím, abych rád natočil ten takhle. Ale fuc mi seká. Tohle se mi neseká. Jo. Tak jo. No a... Dejte mi pokoj. Až babu je tady. Peko na zemi. No, jak jsem říkal, peklo. Tak bych pojmul ten díl. No tak ten třetí díl se bude jmenovat Max Poserutka. Kam to jedu?
Proč je to spavnuje tady? Proč je to... Proč to putale? Aj. No a ta grafika je zase už... Akorát... Byl bych rád, kdyby ten vývoj udělal kamerou dvojku i pro mobil a pro tablety, pro Android, jako. Ne, dobré! Oči, cože? No? Pa te pjove, divo. Dobrý, pojďte tam snadla. Yes. Rád natočím Roblox, ale s tím je velký problém. Jak to možná nevidíte? Vy možná vidíte, že se mi to seká, ale mě se seká ten Roblox. Takže se za to omlouvám, že to video s mama Elevator mám mal zlednutí. Já si nevím, co mám udělat s tím tabletem. Já bych si rád koupil nějaký výkonný, nebo si mám rozflakat tablet. Prostě to má, nevím, ale škoda, že mám mal zlednutí, ale... Moc vám děkuju za 30 zlednutí, to určitě hodně. Nevím. On je 5 dní starý a je to už 5 dní a 30 zhlédnutí? Wow! Tak to jste dobrý! To se mi nikdy nestalo. Ne! What? Já jsem se lekl. Už jsem se lekl. Scarlett. Madame. Pardon, madame. Hele, Vanda. Tak já musím chytit. Oh shit, bože. Tak co tady? Je mi to, že se musím resetovat prostě tak. Dobře, dupy otáčky. Ježiši! Fuj! Te... Pleku! Ne? Aaaaaaah! Bože! Nejde se tam drapáci!
psa. A nechci už letět. Tak jo. Jen se proleď. Nacistická krávo. Ale Vondo je tady. Kde to byl? To byl nějaká stará babizna. Kde je ta nacistická kráva? No jo, ale... Jo. Přejdu tě, babo. Tak. Surprise! Překvapení! Cože? Oh yeah! Jo. Máš za to, to máte za to. Za hrubáci. Co? Hele, za hrubáci se projítávají. Oni asi můjí vybuchování. Já! Já také. Když to chci letět dál. Jo, tady si. To prdo. Já nemůžu ani pořádně se zajezdit. Kvůli těm výbušňám, kolik jich tu je, jako smeti. Ta kráva je mrtvá. Nevím. Vypadá to na nějaké pěkné místo. Tak kdo jste za hrubáci? Jsou. Jo, oni jsou úplně vzadu. Tak já tam pojedu. Oj. Ne, bože. Já tady budu lítat půl hodiny. A, bože. A. Tak. Ne. Já už na to kašu. No, tisícovka. To je úplně blbé. Co to je s vámi, lidičky? No nevím. Tak jo. Počkejte, lidičky. Chvilku. Nahráváš? No. No jo. Počkejte, lidičky, já pomůžu mamince s nějakým. Nevím, jak to udělat. Počkej. To jsou potíže, bože. Prostě máš větrnice či věcí. No, už to máš. Jo. Tak to vidíte. Jdeme si zahrát pizzu. No. Tak jo. Pomusím mamince, ztratil jsem tam pár sekund. Jo, tak půl minuty. No.
Máme ještě 5 minut, takže tohle bude poslední závod. Parchante, zahrobáci, zepřete, nebo vás zastřelím. Ujej. Tebe tě přejedu, parchante. Pojďme k úchylu. Tak jo. Ne, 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 ne. Bože můj, bože můj. Kde seš? Kde seš ty mo... Tady seš Vondo, Vandalust. Vandalust. I to... Je to nějaká... No ty po... Já vím. Nebojte se. Já vím kam jedu, já chci dohnit tuhle krávu. V nacistickém autíčku. Dem, sakra, duprčic, já ty si z... no. Vole, tady jsi, parchante jeden, tady jsi, ty parchante. Já jsem se lekl. Nekecám. Já se tak bojím, já se postel smích. Teda, postel jsem se z těch. Proč fučí kam smíchy? Já jsem nějaký kraftíku. Ne, opravdu to nejčí nejlepší kraftíku. Cezar Tidrs. Kraftíku. Otrnávný pomeranč. Tady seš ty poštípaný debile. No? Tak jo. Tak? Ne! Cože? Jste dali dva? Proč je ten mi čas? No, auto s kamně, rozflákaný. Ještě zbývá tahleta čupka. No. Tahleta ženská, nebo... Nám mi připomíná tu Annie Lennox. Tak. A nej to Annie Lennox. Co ty? Zase, jo. Parchantka jedna. Jak to ona dělá? O, tady jsi ty krávo. Jeď. Já ji tam nechám. A potom až ona odejde, až tady pojede.
Už jde! A za kávo! Ne? Tak. Kolik máme? 30 minut! Takže já se s vámi, proto je to videjko dneska, teďka loučím! A z dalšího videa čost!